Banánová výzva! Přijímám první výzvu a jdu se projít na Svobodák s banánem a následně pak ještě pojedu šalinou do Alberta na Grahovu. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way. Done sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, cause tak ide ďalšia výzva a idem nakupovať banán. Tak uvidíme, jak to dopadne. Voľné, lúpané banány. Tak poďte si nakúpiť. Srdečný dobrý deň, môžem sa spýtať. Ponúkam banány, voľné, olúpané. Nechcete ich? Nic im není, teraz som ich kúpil biele. Naozaj nebudete? Děkuji. Tak, pekný. Banán, jo? Stál, hodne. Aj dobrý, ale sneste to teď niekdy, jo? Ať sa vám to nepokazí. Jo? Tak dobrou chuť. Naschledanou. Další výzva. Zkusím, kolik lidí si kousne. Máme tady další výzvu. Podívejte se na tyhle banány. Nevím, není to žádný zázrak. A možná jim ještě trochu pomůžeme a potom je budeme reklamovat. Tak jdem do toho.
ptala se, od čeho by to mohlo být, tak jsem říkala, že nevím, tak říkala, že to je asi od nějakého plagátu nebo od něčeho, od letáku, no. A ptala se, jestli chci peníze zpátky. Už to je krev? No, tohle jsem dostala zpátky, takže 30 korun je zpátky. Tohle byly naše banánové výzvy. Tak co vy na to? Hlasujte pro tu nejlepší. A co dokážeš s banánem ty?